nikomu nedala, láska jako hobby, tak o tom napsala sonet na 4 doby. Své srdce sklonovala podle vzoru Ferlingety, ve vzduchu nechávala vysečný jen půlku věty. Plná tragiky, plná mystiky, plná splínu, taky to otiskli v jednom magazínu. Bývala viděna v malém baru u rozhlasu, od sebe kolem a cizí ruka kolem pasu. Trochu se napila, trochu se opila, na účet redaktora, za týden na to byla hvězdou mikrofona. Po paží nosila rozepsané rukopisy, ráno se budila vedle záchodové výsy. Půzou políbená, životem posístěná, plná zázraků, a pak ji vyhodili z Gimplu z baráku. Šli řečí okolí, že měla něco ze sembáky. Ať bylo cokoliv, přestala věřit na zázraky. Cítila u srdce, jako ní přešla železná bota, tak o tom napsala sonet ze života.